Čaute, dobré ránko, já vás zdravím z Poličné u Valašského Meziříčí a zase trochu zamakáme, co říkáte. Dneska je 1. srpna a máme tady zase takovou tu éru žhavých dnů, kdy teploty půjdou hodně přes 30, takže já vyjíždím raději už teď ráno, teď je 25 a kdyby to tak zůstalo, bylo by to fajn, ale bohužel vím, že se asi hodně zapotím a zapotím se i díky tomu, jakou jsem si vybral trasu dnes. Hostýnsko-Vsetínská hornatina, to bude dneska to, co si projedeme. Tak, pořádný terén, pořádné stoupáky, něco přes 80 km a 2,5 tisíce výškových plus minus. Tak uvidíme, co z toho bude a co vlastně zvládnu, jestli to nakonec nevzdám v půlce třeba. No a jak je tady u nás zvykem, tak se hned zakousnu do prvního stoupáku. Kopec na Píškovou, nabízí se říct zahřívací, ale zahřívat se dnes asi nebudu potřebovat, spíš chladit. To zahřívání se postará sluníčko, počasí. hned z kraje teda místí 20% stojky, pojďme na ně. 23, 24, to je dokonce 25% ujetých pár kilometrů a už ze mě leje jak z vola. Krátká asfaltová vložka, ale fakt jen krátká. Zajíc. Jak peláší. A dojezd na vrchol Píškové, nastoupaný prvních 300 metrů a přede mnou první sjezdík. Tady bacha, budeme křižovat cestu, tak přibrzděte, kdybyste tu náhodou jeli. A doleva a zase nahoru, po červené. Tak jsme na hřebení, první vyhlídky a už konečně trochu i zajímavější terén. Tak tady jsou Mrnuštíkovy lípy, takové pěkné místo a dá se to obět i tudy, ta louka, ale přes tu louku je to kratší a zajímavější, hezčí. Jinak ten úsek, který teď jedu, tak to je asi 8-kilometrový segment na Stravě, kde mám kom. Já jsem u něj hodně bojoval, zkoušel jsem to hodněkrát, až se mi povedlo. Já tam mám čas něco přes půl hoďky, asi minutu za mnou je Terka Tvarůšková, naše asi nejlepší současná bikerka. Tak, Věčná Kaluž. Tady, i když už je hrozné sucho, opravdu hrozné sucho, tak tady ty kaluže jsou vždycky. A už se blížím ke konci toho segmentu. Dneska ho jedu, i když podle mého dechu a funění to tak nevypadá, tak ho jedu v klidu. Nezávodím sám se sebou. A myslím si, že ten čas bude tak o 10 minut horší, než mám to PR-ko. Lázy háje, jsem nahoře,
a napojím se na trasu Drásala teď. Jo, to ty naše kola milujou, tady ten makadam, ty velké šutry. Já jsem tu naposled, když to bylo čerstvě vysypané, teď už je to aspoň trochu zajeté. Už to není taková hrůza. To je žrádlo. Jaký mostek tam nechají. Tak vzhůru na Čečetkov. Tudy se to dá podjet, ale my chceme nahoru, ne? To je jasný. Tak Čečetkov 687 metrů nad mořem, takový jeden brdek máme za sebou a sjedeme dolů do Ratiboře. Začneme stoupat na další, ale až potom, co se tady pěkně podívám na ty krásy. Pěkné, co? A zasloužený sjezdík z Čečetkova. Pojď. Tak tady ty louky odbočíme doleva. Doprava to vede na Troják. A my si tady sklouzneme dolů do Ratiboře. Právě mi dosloužily rukavice. Tady je to jakože slušně rozorané po těžbě. Aha, já jedu tady. Ještě že tak. Tady na singláček pěkný. Si přiznám, že tudy jsem jel jednou v životě. Už si to moc nepamatuju. A tohle já můžu. Tak tohle mě jako maximálně baví. Tohle byly fakt naprosto parádní singly a když jsem vjel na tuto louku, vrátil jsem už sedlo zpátky nahoru, protože pohoda přece, no a málem se mi to pěkně vymstilo. Tak to jsem nečekal. No a se sedlem nahoře moc nechybělo a mohlo to docela dost bolet. Ratiboř. Tak a po zajímavém sjezdíku, takové celkem nezajímavé stoupání asfaltové z Ratiboře na rozcestí pod Křižovým. Tam začínají Semetínské traily. Traily jsou tam, ale já na ně nepojedu, protože moje trasa vede tudy jiným směrem. Ale někdy se tam můžeme taky podívat. Že by zase dolů, tady jsem ještě nejel. Je pro mě premiéra.
Asi už nějakou dobu slyšíte takové klapotání. To byla moje chyba, první jízda s mikrofonem a blbě jsem ho uchytil, takže naráží do přesky a to dělá ty blbé zvuky. Tady, podle navigace. A další stoupání na Žambošku a z Žambošky potom dolů na Vsetín. 24. Ale tentokrát po asfaltu tady ten sklon není tak náročný jak v tom terénu. 30 stupňů, 31. Tak kde to jsem? Nivy. A kam mám jet? Tady. Tak já nevím, jestli už jsem byl na té Žambošce nebo ne. Tak Žamboška už asi byla. Nějaký nenápadný vrchol. Každopádně mám nastoupaný prvních 1000 metrů. Něco málo přes 30 kiláků mám za sebou. A tohle je sjezd na Vsetín. Tak jsem na Vsetíně. A tahle ta nádherná stavba, to je zimní stadion na Lapači. Pamětníci určitě a fanoušci hokeje určitě vědí, co to znamená pro Vsetíňáky. A zlatá éra vsetínského hokeje v 90. kdy vyhrávali jeden mistrovský titul za druhým, Sršeň, Dopita, Čechmánek. To byly ty jména. Ta sláva už trochu zašla, ale ten hokej se tady hraje pořád a pořád ta fanouškovská základna je stejně bořivá jako tenkrát. A ze Vsetína vzhůru nahoru, nejdřív teď kousek asfalt a pak už zase pěkný terén. Na konci tohoto stoupání jsem si vymyslel takovou challenge sám pro sebe, ale uvidím, jak na tom budu se silama. Tady jsem si taky slušně užil těch prďáků s dvojciferným sklonem. Kořeny. Ono to má něco do sebe. Pořád hledat správnou stopu, pokusit se ji trefit, zapojit i mozek, nejen nohy. Přemýšlet, jak to projet nejlíp, bez šlápnutí na zem a dorazit to úsekem, že se ti už skoro zvedá přední kolo. Yes. Tohle to, přátelé, je přesně ten důvod, proč pořád jezdím MTB, proč jsem nepřestoupil na silničku a ani na gravel, i když jsem v zimě už o tom uvažoval. Ale pak si zajedu tohle a mám naprosto jasno. To ještě nejsme nahoře, ale takový mezistupeň. A vítejte na Valašsku. Tohle je osada u Karolů. Taková ta typicky valašská osada. Tak to pohoří, které se odkrylo za mnou, tak to jsou Javorníky. Po jeho hřebeni vede československá hranice. Tam bychom se taky mohli někdy podívat, co říkáte?
Jediné bláto na cestě, já ho trefím. Dar. Tak já jsem po hřebení, nebo z toho hřebene sjel na sedlo pod Červenkou a tady právě začíná ta výzva, kterou jsem se rozhodl, že zkusím. Tohle je křižovatka několika cest od Vsetína, právě z toho hřebenu, tam to vede do Dynotic. Tam odtud jsem přijel a tady ten krpál, který bude mít jakože hrubo přes 20%, tak jsem vždycky sjížděl jenom dolů a právě jsem se rozhodl, že bych zkusil si ho vyjet nahoru, ale myslím si, že to neklapne. Neskusíš, nevíš, dost si tím zkrátím cestu a prostě to chci zkusit. To je vše. A ještě jsem vám neřekl jednu věc, vlastně celý ten úsek od Vsetína až sem a ještě pokračuje právě tam nahoru, tak to je stoupání na Vsadský cáp. A tam je chata a tam si dáme kofolu, protože tam už si zasloužím. Jsme zhruba v půlce trasy, tam mám za sebou nějakých 40 km a 1500 výškových. Zatím teď. Jinak, kdybyste někdo chtěli zkusit, tak je to Baťova naučná stezka. A bude to asi fakt žrádlo. Jsem sám zvědavý, kam vyjedu. Schodek nějaký. To fakt nevyjedu. (26) tam teď bylo. Nedíval jsem se v tom nejprudším. Opa. Nevím, jak se mi podařilo takhle zamatat objektiv, každopádně dost dlouho mi trvalo, než jsem si toho všiml, takže za to omluva. Tak, teď sklon neochotně spadl pod 20%, 18 je tam teď. Ale teď zase musím zabrat, abych tohle věl. Pláště drží pěkně. Recon Race. Maxis Recon Race. Do sucha super. Tak, vydýchávací pauza. Fuj. Ale krásné rozhledy, krásné výhledy. Nádhera. To za to stojí. No zatím jedu, kromě toho schodku, tam dole úplně, tak zatím jedu i s přestávkama malýma. Zatím jsem měl 3. Tohle je 3. A Baťova stezka, až na ten schodek se vyjet dá, pokud máte sílu, víc síly než já, tak i bez přestávek. Chce to zabrat, no prostě. Já to beru jako splněno z mé strany. Tak a jdeme na tu Kovču. 49 km, 1733 nastoupáno a chata Vsadský cáp. Přede mnou krátká pauza. Kovča nebyla, dáme bírel. Tak teď od cábu trochu spočnu, bude to takové spíš z kopce než do kopce, až na pár drobných stoupáčků a mířím směr Bůřov. To občerstvení bodlo, něco chladného do břicha. V tom horku jako není to, ještě takhle, není to horko tak hrozné, jak jsem čekal. A pofukuje větří někdy až hodně. A díky tomu se to dá vydržet. Takže žádná hrůza. Čau.
tohoto sjezdíku jsem nechal brzdy odpočívat, takže mi tam cinkl druhý nejrychlejší část segmentu na Stravě. Akorát to chce dát bacha, protože dole je příčný kanál, který umí pěkně rozhodit, když o něm nevíš. Tady je vlastně studánka, na to jsem zapomněl. A už vodu mám. Tohle je rozhlednička Bůřov, taková malinká, pěkná. Tohle už je její druhá verze, úplně stejná jako ta první, ale tu první tady drsné beskydské podmínky sežraly, zhnila, takže tohle už je druhá bůřovská rozhledna na výhledy. Peřovické vrchy, Velký Javorník, Kamenárka, tam možná taky dneska dojedem, a tam zatím Stožárem je i Radhošť vidět. No a všude kolem obrovské disk golfové hřiště. No a z Bůřova je pěkný sjezdík, takže si ho teď spolu se mnou dejte taky. Tady bacha budeme odbočovat doprava, tak je potřeba si přibrzdit a podradit. Tak, já jsme dole. Valašská Bystřice. No a z Valašské Bystřice další stoupání přes 20%. Další chuťovečka směrem na Díly. Tam přejedu přes horizont. Jedu do Rožnova a tam si dám kavčo. Na to už se moc těším. Mám to. A tady už to dám. Sakra. Tohle bych fakt nedal. Já nevím, jak to plánuju ty trasy. Předtím se to dá pěkně jet. Hezky serpentínama po asfaltu. Vždycky musím vymyslet nějakou blbost. Mě ten asfalt nebaví, no. Se vždycky dívám, kudy by to šlo. Ticho, Garmine. Kudy by to šlo lesem a tady už to pojede. Dobrý. Prostě čím víc mimo asfalt, tím víc jsem spokojený. Občas to nevyjde úplně dokonale, no. Nicméně, před chvílí jsem vám tvrdil, že s tím horkem to není tak hrozné. Odvolávám, co jsem odvolal, oni okamžitě přitopili a už máme 38. To se mi nelíbí. Tak, konečně jsem si vyčistil objektiv, ale aby toho nebylo málo, tak pro změnu jsem ztratil mikrofon, takže tento úsek mám nahraný bez zvuku. A určitě ze mě zrovna lezly ty největší moudra, ale vy je bohužel neuslyšíte a naštěstí neuslyšíte ani ty peprné výrazy, když jsem tady po několika kilometrech zjistil, že jsem ten mikrofon ztratil. No, ale naštěstí jsem měl v kapse druhý. Takže sjezd z Hlaváček do Rožnova, druhá část se zvukem.
A ještě se vrátím k tomu ztracenému mikrofonu. Po návratu domů jsem sedl v auta, vrátil se tam a hledal. A našel. Asi po 4 hodinách od ztráty pořád ležel uprostřed lesní cesty v prachu. Rožnov pod Radhoštěm. Rožnovské náměstí krásné. Kousek odtud je i skanzen. A já hledám tu správnou kavárničku. Rožnováci, kde tu máte dobré kafe? Tu paní znám. Hello. Ahoj. To je ono? Teď jsem četla recenzi, ale výborné. Tak pěkná silovka, originální zákusky. Ještě si něco vybereme. Stage Garden Cafe v Rožnově pod Radhoštěm. Tak, my si znali každý svoji trasu, ale čistě náhodou jsme se setkali tady v Rožnově. Fakt, co vůbec nebylo domluvené, náhoda. A no, teď zase pojedeme každý po svým a sejdeme se doma. Tak, já jsem na Putýrkách nad Rožnovem, čeká mě poslední stoupání a teď čekám, jestli to stoupání nebude rychle a no, budeme kamarádi, jo? Budeme kamuši, jdeš se mnou? No, hodnej. Ten pes jde furt vedle mě, ho asi nevidíte. Tak. Já už nemám moc sil, abych před ním ujížděl. Už to vzdál. Takže stoupání na Kamenárku, poslední kopec. Dnešní po kávičce. To pojede samo, ne? No už moc ne. No tam přes 2000 nastoupáno. A Kamenárka je nejvyšší bod dnešního výletu. To už se tam nějak dobelhám. No nebudu lhát, už docela milu z posledního. Tady pořád ještě 20% sklon. A už to štípe. Už jo. Ale už tam budu. Kolik mi chybí ještě. 90 výškových metrů. 3/4 kiláku na vrchol. No, zatím nastoupaných 2400 výškových metrů na 70 kilometrech. No, tyhle ty výhledy, za to stojí, ne? To je prostě pecka. Radhošť, krásně jak na dlani. A nahoru už jen kousek. A to teprve, co uvidíte na Kamenárce, kdo neznáte, to budete koukat. Kamenárka vrchol, 862 metrů nad mořem. No a jak vidíte, tak tady nic nevidíte, tady nic není, prostě nic, jo? Kromě té cedule a bílého praporku, tady jsou jenom stromy, les, ale i to má svoje kouzlo, právě třeba dnes, protože dneska je sobota, je krásné počasí a všude jinde na těch profláklých místech, Pustevny, Velký Javorník a tak dále, tak tam budou davy. Já jsem tu trasu naplánoval schválně tak, aby vedla místy, kde jsem si skoro jistý, že nikoho nepotkám a taky to tak bylo. Takže já jsem spokojený, jsem unavený, příjemně. Dál už nás nic nečeká, takže já tady na tom místě tu jízdu ukončím. Domů tu mám nějakých, 15-20 kilometrů a už převážně z kopce. Ještě až se rozloučíme, tak bude jeden pěkný sjezdík právě tady z Kamenárky. Ta cesta, kterou jsem sem dojel, tak to je vlastně jediná sjízdná cesta pro jízdní kola, pro bajky. A dolů se dá jet ještě třeba tudy a pěkně po kamenech, jak jinak jsme na Kamenárce, takže po kamenech. Takže ten sjezdík bude ještě zajímavý asi, na ten si počkejte.
A já ještě využiju toho, že tady s váma jsem, že jste vydrželi až sem a poprosím vás o like, poprosím vás o odběr, pokud se vám samozřejmě tyto videa líbí, tak mi to tam klikněte, já budu mít radost a bude to pro mě taková motivace pro natáčení dalších videí. Jinak na Garminu mi to svítí opravdu už těch 2500 výškových a nějaké drobné, takže Beskydy nesklamali. Docela nálož. Mně to stačí a vám popřeju, ať vám to jezdí, mějte se moc hezky a čau. No a pojďme na ten sjezdík, poslední dneska. Sedlo dolů a jedeme. Jsme dojeli daleko. Hey there, what you drinking? 2 shots, let's pour it out. I know what you're thinking, but tomorrow won't come for us. Just like Minus 30 mi to ukazuje. Sklon. double shot for the gifted, and one more for us. There you go, drink it up. All this love in a cup. Yeah, we go slow, we go fast. Yeah, we can't get enough. We stay all day, all night, living in paradise. Remember, you don't get it twice. The time of your life. This is the time of your life. A ještě mám jednu prosbu, napište mi do komentářů, jestli jsou pro vás stravitelné i takovéto delší formáty videí, nebo je to už moc a raději byste kratší. Já budu rád za každý feedback, díky.